Takže já zde lidi, já vás vítám u dalšího a to 10. dílu našeho Let's Play. Jak vidíte, pes je na dveřích a to znamená nějaké dobro, protože je to určitě dobré znamení. V každém případě určitě dobré znamení. Tady se vypalovalo železo, které jsem natěžil. Jak vidíte, něco se tu změnilo. Chybí tu stone a cobblestone a to, protože jsem na ní udělal zvláštní druhu. Offscreen jsem snad ani moc nehrál, snad jenom půl Minecraft dne. Uvidíte, co jsem udělal. Tedy nejdřív se vyspíme a vše si ukážeme. Takže před chvilkou jste mohli vidět nové intro. Já doufám, že se vám líbilo, jak jsem říkal, dle mého je docela pěkné, neměl jsem to akorát zpracované a stejně tak se to líbí i mým přátelům a známým, tedy já si myslím, že by to nemuselo být úplně nejhorší používat tohleto intro a jo, o tom si hnedka něco povíme, jenom dopovím, že pokud by se vám nelíbilo, tak to určitě napište do komentářů, já si časem udělám jiné, není asi problém. Tak, já jsem si tady udělal takový malý, jaksi, domeček? Kůlnu a vede to dolů. Já bych totiž dneska chtěl začít s branch miningem. Ano, nedělám si vůbec žádnou legraci, ale úplně nejdřív. Máme tady nějaký dřevo? My tady už nemáme zase dřevo. To je hrozný, já budu muset natěžit zásoby offscreen. No to je jedno, v každém případě. A jabko, jo, tady jsem těžil, no. To je fuk. Tak vezmeme jabko a my si dáme pryč peaceful, protože ten už samozřejmě nepotřebujeme. A tady bychom mohli vytěžit někde jeden strom. Já si myslím, že by to mohl být tento. Ať tady nedrží zbytečně to listí ve vzduchu. A asi si dneska uděláme tu novou diamantovou pickaxu. A proč si to mohu dovolit? To uvidíte. V každém případě ten domeček tady na tom dvorku vede, nebo spíše v něm je cesta dolů a dole už chci začít dneska s tím branch miningem. A hnedka jak jsem tam kopal cestu, nebo já jsem ještě nekopal ten branch mining, to samozřejmě čekám na vás, ale jak jsem si to tam připravoval, tak jsem náhodou na diamanty narazil. A to je samozřejmě dobře, ej, kravátko, jak si vylézá. No my si v každém případě skočíme pro pšenici, já si myslím, že jsem ji tady někde měl, ne? Jo, nechával jsem ji tady. Dobrý, už i nějaký papír, ach jo, už i nějaký papíry jsem udělal, měl bych mít všechno důležitý. Jabka se sem nedávají, takže nic, my to ještě oběhneme jednou. A jdeme nakrmit kravičky, samozřejmě už jich tam je víc, dovedl jsem tam 4, skutečně, ale leplo se na mě strašně moc ovcí a všeho různýho. Takže tak, tak, ho, oni jednu umlátili, oni ji zabili, 3 stejky, jo, to jsou nějaký divný krávy, se docela bojím, aby mě v noci nesežrali. No doufejme, že ne, v každém případě, ano, jak někdo podotkl v komentářích, já ani nevím, jak se tam dostal, protože se nějak se tam portnul, to je docela divný. No to je jedno, v každém případě, jak někdo podotkl, ano, je možné, že krávy jsem nemohl najít, protože tu mám kupu stejků. Ne, tím to samozřejmě není. Krávy jsem prostě nemohl najít, naštěstí jsme je našli v minulém díle, už je máme v ohradě, takže teďka už o ně fakticky nebude nouze. Ale o tom jsem mluvit nechtěl, takže my si dneska asi nejspíš už uděláme ten enchant konečně a začneme s tím branch miningem. Takže já vám to půjdu asi ukázat dolů a nejdřív udělám asi tu diamantovou pickaxu. V každém případě, i kdybychom ten enchant nezvládli dneska, ale já si myslím, že už bychom ho zvládnout mohli. Tram tada, dá, super. Tak v každém případě ho zvládneme při nejhorším příště a to snad přežijete. Mám tady stack torčí do zásoby, ale to je fuk, to je fuk. Všechno důležité si tady uklidíme, papír bychom si vlastně mohli nechat. A jinak asi nic důležitého u sebe nemám, no. Ne, takže tady uklidím pšenici. A fakticky bych asi neměl... Neměl jsem už nic jiného v plánu. Si myslím, že ne, já půjdu zabít nějaký krávy asi nejspíš, protože teď, když tam jsou mláďata, tak já ty dospělí asi zabiju, ať máme nějaký... oni vyrostli potvory, tak to jdu ještě pro pšenici. Ty jo, ale oni rostou jako docela rychle, musím říct. Samozřejmě, že bych si mohl udělat tu automatickou farmu, ale to mně to přijde ještě zbytečný, protože přeci jenom automatická. No, tak můžem si to jako udělat z redstoneu, to by asi takový problém nebyl, avšak... Jak říkám, no, přijde mi to trochu... Je, já jsem to nezasázel, já jsem blbec. Přijde mi to trochu zbytečné ještě. Samozřejmě, že časem jo, ale prostě teďka ještě asi ne. Tak já doufám, že se na dnešní díl těšili. Jak říkám, je to 10. díl, což je úplně bezvadný, že jste se mnou těch 10 dílů vydrželi, teda 10, asi 9,5, avšak stejně. Už máme tedy intro, na konci videa by se mělo objevit i outro. Tak, a už žádná kravička? Ne, už asi už žádná, fakt ne. No to je jedno, v každém případě my teda uklidíme tu pšenici, pozabijeme pár kraviček a já doufám, že už doděláme zbývající knihovny. Chybí nám 1, 2, 3, 4, 5 knihoven. To je sice docela dost, ale tak třeba budou hojné na kůži. Jedna kůže, jo, 3 kůže, dobrý, máme na knihovnu. Tak,
A tak, a tyhle ty krávy, ty dvě malý tady necháme. Já teda jako doufám, že zase se navzájem nesežerou a jak si mi tady nezbude jen jedna, to by bylo opravdu špatné, avšak já doufám, že se to nestane. Tak, vevnitř jsme nechali dřevo, že jo? My jsme ale, no, jak my, já jsem ale tele, takže já udělám ty knihovničky, tak jsem to chtěl, ne, houby, to jsem nechtěl, raz, dva. No jo, ale nám to možná nedá, když o tom tak přemýšlím. Že jo. No jo, my budeme muset sklidit zase pšenici. Teda pšenici, houby, cukrovou třtinu. My ji fakt nemáme. Ale jo, nějaká tady je, takže... Takže snad to dáme, no. Ale ne, vlastně ne. Tyjo, to je docela jako... Já jsem myslel, jak to mám všechno připravený a ono... Ono nic? Ještě bychom potřebovali jaksi... Jaksi dvě... Ty, já jsem si to měl dát offscreen. No to je jedno, já tady dvě vezmu v každém případě a uděláme si už ty další dvě knihovny a... A už to snad brzo budeme mít, ten enchant. A myslím, jak to mám připravený. No to je jedno, já si tady tu kůži schovám. Tady vezmu schody, dáme do pece, protože už je přeci jen stejně nepotřebujeme dát na tady vypalovat stejky. Pak se to samozřejmě všechno uklidí, ale já vám to půjdu ukázat v každém případě. Proč jsem neudělal ty knihovny? Já vám to půjdu ukázat dolů, no to je jedno. Raz, dva, dva, dobrý. Dva. Tak, já tam dám ty knihovny. Tak a já si to obejdu, ať je to trochu víc slavnostní, ať to prostě tam nedávám přes plot, já jsem taky nikoho neviděl házet knihovny přes plot. No to je fuk, schválně, jaký můžeme už teďka level? Tak, nejvyšší 24 fakticky, jako víc ne? Fakt tam víc neskočí? Ne, asi ne, tak fakt jen 24. No to je jedno, ještě potřebujeme tři knihovny, takže já doufám, že ty krabičky nám vyrostou, jakmile se vrátíme z dolu a budeme si je moc rozmnožit, ale jak to tak vypadá, tak ten enchant asi dneska nestihneme. A já si zase nestopuju, jak dlouho nahrávám. Bude to určitě chvilka, ale i tak. Tak já skočím dolů a tady se zase chytím. Jo, ještě, že to neodendali tuhle funkci, to by bylo o ničem. Já si jen tak mrknu. Jo, dobrý, teprve 7 minut s intrem, to možná bude 7,5, nejsem si jistý. Tak jo, takže jsme dole. A jsem sem chtěl dát bedničky. Takže jsem sem chtěl dát bedny a taky, že jsem je sem už dal, jak vidíte. Tak, okolo je tady samozřejmě hodně uhlí a železa a já nevím čeho všeho. Nahoru se leze pomalu, ale já to moc neřeším. Tak sem dáme pochodeň. A jednu, počkej, jaká je tady mezera? Raz, dva, tři, takže raz, dva, tři, na tři sem klikinám, ale nevadí. Tak a tady jsem našel diamanty. Já bych je samozřejmě rád obkopal, jsme ve výšce 8. A já jsem si na Minecraft Wiki přečet, že vlastně ve výšce 14, jak já vždycky hledám diamanty, tak tam se jich vlastně nachází úplný minimum. Nejvíce jich totiž nachází ve výšce 5 až 9, samozřejmě i níž, i výš, ale nejvíc v těchto výškách. Takže my se tady dokopeme do výšky 6 asi. 6 bychom mohli, jo, to by tak nějak bylo asi ideální. Takže ještě, anebo 5, když už jsem to tady načnul, tak dáme 5. A tady si uděláme asi velkou místnost, si dneska vykopeme, takže zase raz, dva, tři. Jo, zrovna nám to vyšlo, což je super. A tyhle diamanty samozřejmě vykopeme až pak, tak já to tady zatím obkopu, ale já si myslím, že jich tady moc nebude. Fakt ne? Jo, dobrý, to ještě. Tady ještě nějaký jsou. No v každém případě já je vykopu, až budu mít ten nějakou tu pickaxu prostě s forčnem, že jo, aby jich bylo víc, ale my si tady vykopeme tu místnost, jak jsem chtěl. Takže dnes začneme s branch miningem, já samozřejmě ty chodby, pokud nikdo nenapíše do komentářů, že by mu to vadilo, je bedrock, super, tak já je budu dělat offscreen, budu kopat, dejme tomu, jednu chodbu mezi dílem vždycky, nebo třeba dvě chodby, jde o to, jak bude čas, anebo jak nebude čas, to se uvidí, redstone ten je taky dobrý. Ale já si myslím, že to nikomu snad ani vadit nemůže, že prostě budu kopat mimo záznam. A když vykopu nějaké diamanty, tak si je samozřejmě nechám a vykopu je potom až s vámi. To je samozřejmé. Tak, já tady asi dám takhle torčku, aby se neřeklo. A dám ji stejně tak i sem. Taky, aby se neřeklo. Tohle kopání jsem samozřejmě mohl udělat offscreen, aha, to jsem nechtěl. Ale jak říkám prostě, nebo jak říkám, teď dneska jsem to ještě neřekl, ale stejně jsem vám to chtěl říct. Já můžu hrát offscreen, já můžu těžit dřevo offscreen, já můžu celkově hrát offscreen, ale jako to potom není žádný LPčko, jo, když všechno dělám sám a vlastně vy vidíte jenom ty zábavné chvíle, to je skoro o ničem, takže já to tak rozhodně dělat nebudu a sem tam prostě vykopu nějakou tu chodbu, takže jedna bude třeba. Kde bych ji mohl jako udělat, já docela jako nevím. No já to asi takhle ještě rozšířím. A jedna chodba bude tady. A jedna tady. Minecrafták nedávno natočil video, jak to dělá on, tak nějak se to jmenoval, jak to dělám já, myslím, ale dělá to samozřejmě on.
a on tam vysvětloval, jak nejlíp a nejefektivněji kopat branch mining, avšak já to tak dělat nebudu, otravuje mě tady mucha, ale to je fuk, to je fuk. Já asi vykopu offscreen do příštího dílu tyto dvě chodby, tedy do pondělí. A co bych vám chtěl asi oznámit, takže brzo by se na internetu, nevím jestli před tímto dílem nebo až po něm, ale mělo by se na internetu objevit video, kde nejsem já jsem chystal multiplayer let's play, ale to možná až později, úplně s někým jiným. Avšak, jak říkám, něco o videu jsem řekl, ale vůbec jsem to nepověděl, vůbec nevím proč. Objeví se na internetu, nebo už objevilo se video se mnou a s mým jedním kamarádem z Minecraftu, on má sice daleko víc odběrů než já jsem mu samozřejmě napsal, ne že napsal, on mě samozřejmě nevěděl, že bychom si prostě mohli pokecat, sem tam něco zahrát. A my si tak rozumíme, že prostě to vypadá, že sem tam něco natočíme, ani nevím proč to tady říkám, asi jenom abyste o tom věděli. Tak já jsem tam cobblestone, tak a stone ten necháme normálně tady. A koupneme se zase na ty krávy, já bych fakt rád, aby už jako, nečekat, ještě uklidím, to je redstone, tak ten nepotřebujeme přeci jen, jako fakt bych rád, aby už bylo, no byla ta cukrová třtina a krávy, aby byly prostě, aby jsme už ten enchant měli, já to samozřejmě můžu stopnout, ale to já popravdě moc nechci, protože já se vám přiznám, já dneska nemám moc času, mám dobrou náladu poměrně, avšak jakmile natočím tento díl, tak já ho tak stihnu zpracovat a potom odtud mizím. Nebudu vám říkat kam, ale třeba vám dopovím, když všechno vyjde. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Takže, co jsem si ještě na dnešek připravil? No, toho psa jsem si nepřipravil, ten tam nějak vyskočil sám, vůbec nevím jak. To je jedno, v každém případě asi by to chtělo nějaké upravit domů, protože přeci jenom, jo, to už je taky doba, co jsem se odtud rozhlít někam, moc pěkný. Moc pěkný. Přemýšlím, svět ke stažení. Já nevím, no vás to asi ještě moc k tomu netáhne, protože přeci jenom svět ke stažení, no teď máme nějakých 17 odběrů. Já jsem za to samozřejmě rád, ale jako vy to tak asi berete. Takže můj svět ke stažení asi nikdo nechce. Ale pokud by někdo chtěl, tak samozřejmě ho můžu dát ke stažení. Tak, a já si myslím, že tento díl bude kratší, protože přeci jenom opět mělo jít o takovou informačku, co se tady děje, co chystám a takové věcičky. Já jsem samozřejmě na dnešek plánoval ten enchant a ten branch mining a takový, jenomže když nemáme pickaxu, tak prostě ne. Jak říkám, já bych to mohl sice stopnout a hrát tady offscreen, ale já se vám moc omlouvám, já prostě dneska fakt nemám čas, nemám moc času. Stihnu to tak, takže asi na příští díl se teda můžete těšit, ale to už asi určitě, taky dobrý slovní spojení. Určitě už si enchantneme pickaxu a začneme s branch miningem. No a samozřejmě začnu třeba už offscreen, ale diamanty si vykopeme až příště. Tak jo, takže kravičky musíte růst, aby diváci měli na co koukat. Takže já vám děkuju, že jste se koukli i na tento díl, byl sice kratší a byl, musím přiznat, opravdu o ničem. Já offscreen asi natěžím i nějaké zásoby dřeva, avšak ne dneska, ale třeba zítra, protože přeci jenom další díl vyjde až v pondělí. A to je asi všechno, no. Takže já vám moc děkuju. Ale fakt jako moc vám děkuju za ty shlédnutí, už to bude 800 shlédnutí a 17 odběrů, to je prostě bezvadný. Za 1000 shlédnutí bych určitě udělal nějaký speciál, nevím jestli sám nebo s tím kamarádem, o kterém mluvím. Vy už samozřejmě možná víte o koho jde, protože video už možná vyšlo, ale fakt nevím, asi ne, pravděpodobně. Uvidíme. V každém případě vám moc děkuju, že jste mě dneska sledovali a doufám, že máte velkou radost z těch kraviček, kde jsem je sem teda dovet a vlastně žádná nepřišla k úhodně. A že vám nevadí, že prostě jsem tady trošičku kopal, ale já jsem stejně nic nenašel, jenom cobblestone a dole jsem našel diamanty, ale to samozřejmě nechávám až na to, až mě budete zase sledovat. Takže zkrátka a jednoduše nebudu se opakovat. Čau a uvidíme se u dalšího videa. A dík, že jste mě sledovali a prominete mi, že tento díl je trošku kratší. Takže čau a uvidíme se příště.